Takže ahoj, já vás vítám zpět u pokračování našeho let's play na hru Dead Space. Minule jsme skončili u 10. kapitoly, kde jsme pomohli tomu doktorovi, aby naložil na ten únikový raketoplán ten artefakt. No a my budeme tady pokračovat rovnou, nebudeme se vůbec zdržovat. Dneska budu nahrávat trošku míň, protože mám málo času. You must find your way to the cargo bay. The Mercury, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker up to the hangar. Please, you must help me with this. It's the only way. OK, tak jo. Tady jdeme do obchodu, už jsme tady dlouho nebyli. Wow, hezky. Už můžu koupit velké lékárničky. Co tady máme? Nic zvláštního. Jo, dobrý, tak jdem. Tak, kudy? No, tak ono je tady jediná cesta, že jo? Tak jdem. Oh! Debil! Oh, on ani nešel zabít. Tak je to, on to je jedno. Ty vole, zase hajzly, ty vole. Tak já tam jdu. No god, no fear. No god, no fear. Fanatikové. To je něco? Nesnáš to šeptání, to už mě úplně deptá tady v tíře. A tak jako. Až ji dohraju, tak hned začnu dvojku, jak víte. A to jsem taky zjistil na tu dvojku docela. Ježíš, se to bude hnusný. Tak jdem. Běž. Tak to je zase po cigáníme tohle všechno. Foku mi. Lidi, co jsou na live streamu, byli na live streamu, tak to vím. Hej, foku mi. Ah! Nechtěl bych ztratit tam tu věc, tu bouchací. A co ty? Ježišmarja! Co já se pamatuju, co je tady ještě? No, pozbírám spíš z nich, co tady mi dá hra. Tady se podívám. No, tady se propojený, ne? Stejně. Tak, tady nic není. Tak jsem se rozhodl, že se tam trošičku víc, nebo spíš pro vás to tam víc, aby se to víc slyšeli. A jdem. Ťap. Jsi nějaký zadejchanej, chlapče. Aha, tady taky. Všechno moje. Ok. To je aktivovat, zvedni náklad. Je tam určitě bylo ale ty svině, ne? Hej, polci, gaň to! Ne, nejsem rasista, ale prostě. Wow, tak to je epický tohle. Tak takhle to vypadá. To určitě přitahuje, ne? Ten marker. Ježišmarja. Nábojů mám dost. Na každého se dostane. Pojď, ne?
Ty vás se jich lek. Chtěl bych. Ty vás holek. Dementa. Přerostlýho. Ty fakt ještě jsem si koupil tu zbraň, ty vole. Tady je hodně potřeba. Když po běhu hry jsem mi pomohl nepotřeboval, ale teď jako je to fakt vohubu tady všechno. Bomba. Takže to máme hotový. Zase já. A už jdou chlapci. Ah! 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 Další! Ještě tady je. Kam běžíš? Někdo to táhne, to je úplně epický. Co se mi strašně líbilo tohle? A tohle to se mi nelíbí už. Nedám vám ten artefakt zpátky, ani za hovno, ten je můj. Ale vrátím vám ho na planetu, tak buďte ticho. What? Nechtěl bych. Ok, tak jdeme pryč rovnou. Hej, ty šepoty mě to nebaví vůbec. Ne, nebaví, ale nerad je poslouchám. Tak. Ne, nebudu, ale jo. Lavice. Tak, co pak tady máme? Pulzní puška. Kapacita. Bomba. Na 150, to je dobrý. Otevří kasino, děkuji. Tak uložíme. Whoop. Tak, musíme se vrátit, takže jdeme zpátky. I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle. I'm heading up to the flight deck now. Oh god. I'm just gonna run for it. Wish me luck. Proč bych to měl dělat? Tak jdem. No time to waste. Ah, já chci pryč! Dobrý den. Vyčerkujeme. Tady je taky něco. Hello. Ah. What? To je jenom hajzly.
tak jdem. Jdeme zpátky. A pokračujem. Pokračujeme k hangáru. Hej, tak, jo, jsem select. Nebudu ukládat. Hej, já se slyším ty velký tlustý svině. Je to nechutný ten zvuk. No, to říkám. Ne, dojistanete se sem ani za hovno. Ty vole. Já nabím! Počkejte, dobím. Pozbíráme všechno. Nice. Soselka úplně epická teď. Tudy chci jít. I'm going to talk to Shuttle. Got to be careful now. Careful. Co to zajímá? Wow. I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle. Aha, takže se zpátky. Je to epický úplně. Tak jdem. Tudy jo, tak tam jdem. OK. Test. Entering zero gravity. To určitě nebude jen tak. Když jsou ty výbušný, ty blbosti. Co je tady? Jedna? Píší se ti blbě, že jo? Já věřím. A je, už se začíná. Ty vole, těch tady je. A už tam je ten marker vidět, hezky. A je klid zase od děcek. Jo, tak to já jako zase musím, jo? A je. A pojď. Tak kam? US Ishimura, ok. Achy? Hej, to budu na já už určitě čekám na konci, ty vole, toho, že budu končit. Tady tu hru, že bude nějaký epický boss fight. No tak ještě aby nebyl.